Přeji dobrý den, nacházím se ve Františkově Klázní, lázeňské léčebně Kyjev. Požádal jsem zdejší pacientky, paní Zdenu a paní Věru, o krátký rozhovor. Jak se vám líbí ve Františkových Lázních? Ve Františkových Lázních jsem úplně poprvé v životě, jsem nadšená, jsem tady moc spokojená. A paní Věra? Já jsem už ve Františkových Lázních byla několikrát a vybrali jsme si je opětovně, protože opravdu ten název lázně souhlasí. Opravdu jsou to lázně jak pro pohyb, tak i pro ducha. Jak jste byli spokojeni při vstupu do léčebny Kyjev? Já jsem, včetně manžela, byli jsme přijati velmi příjemně. Personál recepce nám poradil ve všech směrech a ve všech otázkách, které jsme potřebovali. Dobře, a paní Věra? Já plně souhlasím tady s paní Věrou. Byli jsme přijati velice příjemně, recepční byla milá, všechno bylo nachystané dopředu a přijetí proběhlo velice rychle. Jak hodnotíte vstupní lékařskou prohlídku? Tak moje lékařská prohlídka proběhla u paní doktorky. Byla milá paní doktorka, pečlivá, na všechno se vyptala a byla jsem spokojená. A vy, Veruško? Já jsem byla také u paní doktorky a paní doktorka předem uznala mé problémy a dokázala mi sestavit tak perfektní plán, že už cítím na sobě účinky toho lázeňského pobytu. Takže velmi profesionální. Vyhovuje vám rozpis procedur a jste spokojený s jejich prováděním? Takže prováděné procedury jsou velmi prováděné kvalifikovaným personálem, což se odráží na kvalitě těch procedur a jsme velmi spokojení. Já říkám jsme, protože hovořím i za svého manžela. Výborně. No, já mohu souhlasit opět, všechny procedury mi vyhovují, jsou kvalitně poskládané a určitě účinky už jsou vidět. Jak hodnotíte ubytování a služby pokojských? Já jsem spokojená, ubytování je standardní, je milé, že na pokoji má lednička a televizor a pokojské pečlivě uklízejí denně, včetně dvakrát v týdnu výměny ručníků, jednou týdně výměna prádla ložního. Za mě spokojenost. Já bych souhlasila, ale co bych chtěla vyzdvihnout, co ne ve všech lázních nebo lázeňských domech je obvyklé, tak je to, že je dostatek úložného prostoru na pokojích a že kompletně celý lázeňský dům je bezbariérový, což na ty pohybové problémy, které většina lidí má, tak je velmi příjemné. Jak jste spokojeni se stravou, množstvím, kvalitou a obsluhou? Já bych řekla, že obsluha je standardní, je to v pořádku, odpovídá lázeňskému stravování, strava a chutná nám. Já jsem volila standardní stravování bez příplatku, je dostačující, jsem spokojená. Jak teda s množstvím jídla, tak i teda s meníčkem jako takovým. Je dostatečný výběr. Výborně. Jak hodnotíte společenský život po skončení procedury ve Františkových Lázních? Je dostatek příležitosti se zabavit? Tak za sebe, já nevyhledávám restaurační společenský život, tak to nemohu hodnotit, ale za mne kultura je tady, dvakrát jsem navštívila divadlo, ještě mi čeká představení,
Jsou tu koncerty, vystoupení mažoretek, dechových souborů. Myslím, že každý si najde to své, podle svého založení. Já bych opět souhlasila a já mohu zhodnotit i ty restaurační, protože jsme například včera jsme byli u Vrby, v restauraci u Vrby, hráli tam ty písničky našeho mládí. Už je dál. Takže už je to dál, no. U mě, u vás ne. Ale je. A takže to bylo velmi příjemné a souhlasím s tím, že vyžití je tady všestranné, jak kulturní, tak pohybové. A zase tady bych chtěla upozornit na krásné parky a možnost procházet. I v těchto vedrech, které momentálně jsou, je to velmi příjemné. Doporučili byste tento lázeňský dům svým známým, přátelům, kamarádům? A důvod, proč byste to doporučili? To jste říkali. Já rozhodně, a už se i stalo, že známým, se kterými jsme mluvili, tak už jsme říkali, že jsme velmi spokojení a že bychom jim to doporučovali, ten pobyt. A proč? Asi proto, že je tady celková pohoda. Klid, pohoda, příjemné prostředí. Já sama bych pobyt této léčebně rozhodně doporučila. Já sama jsem rezervovala svůj pobyt na základě doporučení svých známých a oceňuji, že vše je v jedné budově bez dlouhého přecházení z procedury na proceduru. Za mě určitě jednička a vrátím se. Dobře, já děkuji paní Zdeně, já děkuji paní Věře. Děkuji. Takže nemáte nic špatného a vůbec nic se nenajde tady špatného. Já bych měla maličkatou připomínku, jelikož jsem tady o berlích, tak vnější dveře jsou tak těžké, že mám problém s těma berlema projít. To je jediná připomínka, která se dá určitě vyřešit. Ano, ano. To by určitě. Lidi je problém. Jsou to těžké dveře. To je jediný, co bych tady trošku napravil, jinak nic. Ještě jednou paní Zdeno a paní Věro, moc krát děkuji za rozhovor. Taky děkujeme. Děkujeme. A shledanou.